Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Pekárny a cukrárny Klatovy mají v letošním roce jubileum. U této příležitosti se uskutečnila před jejich areálem slavnost. Jak dokládají archivní fotografie, objekty klatovských pekáren vznikly před 40 lety. Ten areál vlastně nahradil pekárny v Lubech, v Klatovech na Husově náměstí, v Merklíně a v Nýrsku. Takže tohle je vlastně areál, který je tady už 40 let. Od té doby vlastně denně pečeme rohlíky, chleby, linecké pečivo, jemné pečivo. Přibližně kolem 1000 tun zboží za měsíc. My se nyní pohybujeme někde kolem 250 zaměstnanců, ale v počátcích, když byl areál postaven, tak těch lidí bylo někde kolem 400. A od té doby tím, že došlo k automatizaci té výroby, tak se to trošičku snížilo. Naše produkty se prodávají tady v Západočeském kraji, v části Jihočeského kraje a možná i v části Středočeského kraje. To je teda čerstvé pečivo, chleby, rohlíky, a pokud jde o linecké a polotrvanlivé pečivo, tak to vozíme po celé České republice, na Slovensko, do Rakouska a občas do Německa a okolních států. Na oslavu se přišli bavit nejen dospělí, ale i děti. Dneska jsme teda připravili program hlavně pro naše zaměstnance, ale taky samozřejmě pro hosty a pro zákazníky. A máme tady zdarma nějaké malé občerstvení, máme tady takovou diskotéku poplatnou té době, kdy vznikl areál, a děti si můžou nechat namalovat obrázky na obličej a můžou se nechat vyfotit s různými předměty. Návštěvníci si také měli možnost prohlédnout širokou škálu výrobků, které tady vznikají. My tady máme v areálu prodejnu, která je otevřená každý den ráno od 5:30 a prodáváme tady hlavně svačiny, snídaně, čerstvé pečivo. A potom máme prodejnu v areálu Škodovky, máme prodejnu u vstupu do Kauflandu a máme prodejnu v Pražské ulici. A potom teda ještě jednu prodejnu máme v Domažlicích u náměstí. V rámci dnešních oslav tady máme ještě personální koutek a zájemci se můžou dozvědět o tom, jaké pozice nabízíme, a pokud to nestihnou dneska, tak můžou kdykoliv zavolat. Na našich webových stránkách se dozvědí informace. Jednak takové základní informace tam máme popsány a potom samozřejmě se mohou obrátit na naši personální. Co se týče budoucnosti, tak bychom trochu chtěli zvednout výrobu chlebů. Máme proto určité investiční záměry, ale zatím je to trošku tajné, tak bych o tom nemluvila. Ale určitě se snažíme udržet firmu v chodu, udržet prostě tu výrobu tak jako dosud, aby měli lidé pořád práci a mohli jsme vyrábět jako dosud. Zajímají vás další události z regionu Plzně-Jihu, Klatovska, Domažlicka a Šumavy? Mrkněte se do archivu televize Film Pro. Všem divákům doporučím vřele televizi Film Pro. Tam není bulvár, tam nejsou vraždy. Jsem rád, že existuje taková regionální televize, která neřeší nějaký různý politický kauzy a tak. Televize, která vás neprudí, ale baví. A to já mám rád. Naladit si také můžete vysílání ve své televizi anebo živě na internetu. Díky tomu budete stále v obraze. Informace, kultura a sport, to je televize Film Pro.